Krásný dobrý den vám všem, vítám vás u nového videa ze světa Warhammeru 40 000. Adeptus Custodes, Zlatá legie. 10 000, císařovi družníci, světloplaší, maceráti s hluboko zakořeněným odporem k opouštění domácího písečku a armáda, které vážně nechcete čelit naslepo a bez přípravy. Mají v skutku mnoho men a přestože jich valná většina nezazněla, minimálně jedno z těch, které ano, si už dnes tak úplně nezaslouží. Avšak o tom potom. Video o Adeptus Custodes jsem měl rozpracované už opravdu dlouho. Nebudu říkat, jak dlouho přesně, abych některým z vás nezbořil pár zbývajících iluzí o mé produktivitě. Mohu však říct, proč tomu tak bylo. Totiž, abych byl upřímný, mluvit o Adeptus Custodes není až tak úplně snadné, nebo člověk velmi snadno může sklouznout do 20-minutového monologu až nesnesitelně přetékajícímu superlativy, což je něco, čemu bych se chtěl z celého srdce vyvarovat, ačkoliv to bude bez pochyby výzva. Dlouho jsem tedy toto téma odsouval, pohrával si s myšlenkou, jak ho správně uchopit, a když jsem zjistil, že ani po čtvrt roce jsem se nikam neposunul, ano, právě jsem se podřekl, kluk já pitomá, řekl jsem si prostě jebat, nechám působit a volně proudit mojo a ono to nějak dopadne, přičemž pochopitelně doufám, že to dopadne co nejlépe. A pokud ne, stane se z toho za minulého režimu oblíbená trezorová záležitost. Nuže, dost už úvodu. Co jsou teda Adeptus Custodes zač? No, ve zkratce by se dalo říct, že jsou strážci a ochránci samotného císaře. Ve skutečnosti jsou však mnohem víc. Custodes jsou bez dlouhého rozmýšlení nejlepšími bojovníky, jaké má Imperium, či lépe řečeno císař, k dispozici. Jsou vynikajícími strategy, zvědy, osobními strážci, ale i diplomaty, kontrašpiony, politiky, učenci a jedinci s tak upravenými těly, že i Michael Jackson by závistí než je zbledl, ale dočista zprůhlednil, nebo naopak absurdně zčernal. Samozřejmě, geneticky upravení nadlidé nejsou ve vesmíru 40. milénia něčím extra vzácným či neobvyklým. Adeptus Astartes, vesmírní mariňáci, po něm konec konců už pár tisíc let řádí jak černá ruka. V tomto případě jsou však členové Zlaté legie Astartes stejně nadřazení, jako jsou mariňáci nadřazení běžné populaci. A to nejen po stránce fyzické, ale i mentální. Není tedy divu, že pokud jsou běžným plebem Astartes vnímáni jako mýtické postavy z dávných legend, Custodes nemají daleko k samotným primarchům. Zkrátka a dobře, připomínka toho, že dávné zvěsti o Zlatém Taťkovi na nebesích stojí na festovně pevných základech. Jako jedno z prvních témat by dle mého soudu bylo zmínit, kterak vlastně Adeptus Custodes přichází na svět. No, krátká odpověď zní, že nikdo neví. Dlouhá odpověď zní, že nikdo to neví přesně. Asi takhle. Je obecně přijímaným faktem, že objevitelem a hlavním mozkem procesu, během kterého se z běžného drna stane polobůh ve zlaté zbroji, nebyl nikdo jiný než samotný císař. Je však pravdou, že stejným způsobem mu bylo přisuzováno autorství i projektu primarchů a Adeptus Astartes, což, jak se díky relativně nově odhaleným a dovolím si poznamenat při nejlepším rozpačitě přijatým informacím ukázalo, nebyla tak úplně pravda. No, já mohu jen doufat, že se za rok nedozvíme, že si císař upekl Custodiany třeba s Malkadorem nebo tak něco. V každém případě však lze často narazit na přirovnání, že pokud budeme primarchy vnímat jako metaforické oce Astartes, pro Custodiany tuto roli zastává sám císař. První exempláře těchto válečníků byly údajně vybírány z řad potomků nejmocnějších šlechtických rodů Terry, které si císař podmanil, a tato tradice se podle všeho zachovala až do dnešních dob. Je nutno zmínit, že proces přeměn je třeba zahájit ve velmi útlém věku. Zatímco mezi Astartes mohou být bez větších problémů začleněni pubertální výrostci, při tvorbě Custodiana je třeba pracovat s materiálem podstatně mladším, přičemž můj osobní odhad se pohybuje mezi 1 až 4 lety života. A přestože nevíme, jak přesně proces probíhá, téměř s jistotou můžeme říct, že šance na jeho úspěšný průběh jsou mnohasetnásobně až tisícenásobně nižší než u procesu tvorby mariňáků. Tedy opravdu po čertech nízká šance. Čerstvého materiálu však naštěstí není nedostatek, neboť když Custodiani zahlásí, že zrovna nabírají, mohou se myriády teranských šlechticů přetrhnout, aby na ulici obětování před branou předků nadspali císařovým bodyguardům do zlatých pracek tolik svých ratolestí, kolik jen v dané chvíli mohou. Zkrátka dobře, možnost stát se jedním z členů tohoto bratrstva polobohu je něco, co by pro svého potomka chtěl každý rodič, navzdory tomu, že existuje víc než vysoká šance, že jej zároveň odsuzují k velice
nepříjemné smrti. Nedělají to však přece kvůli vlastním ambicím a pocitu hrdosti, dělají to pochopitelně pro císaře. Jak také jinak, že? Nebezpečí smrti následkem působení tajemných bioalchymistických procesů však není jediné riziko, které na aspiranty čeká. Druhé, a možná daleko ošemetnější, spočívá v totální indoktrinaci a obrovské nalévárně znalostí o boji, taktice a všemožných představitelných a nepředstavitelných vědních oborech, stejně jako absurdní lore dump o skutečných dějinách Impéria, přesně tak, jak vše leží a běží, bez jakéhokoliv přibarvování. Je to především toto poznání skutečné bezvýchodnosti situace, ve které se Impérium nachází, co často způsobí u uchazečů šílenství, pramenící z beznaděje, pokud se jim už předtím nerozteče mozek pod přívalem informací, které mohou začínat u detailní xenologie a končit u studia nekvalitní prózy Ignáce Karkejsiho. Tato drakonická výuka má dva důvody. Tím prvním je, že Custodian musí být seznámen se všemi možnými ohroženími, se kterými se během své služby může potkat, a musí tedy i vědět, jak se s nimi co nejefektivně vypořádat. Druhý důvod je ten, že v dávných dobách se od Custodianů očekávalo, že nebudou pouze císařovými ochránci, ale i druhy a společníky, kteří měli být s pánem lidstva schopni diskutovat o čemkoliv si zrovna zamanul, a to ať už se jednalo o bitevní plány, o to, jaká je nejlepší příchuť želé, či která špionka z Totally Spies je nejvíc hot. Pokusme se teď příliš nevnímat to, že nyní císař působí tak trochu jako neoblíbený nerd, který jednoho dne nasedl na Sigma Grindset a vytvořil si vlastní kámoše v laborce, a soustřeďme se raději na výsledný produkt procesu stvoření. Ten totiž opravdu stojí za to. Je jim totiž prudce inteligentní a informacemi nabouchaný válečník, oplývající absurdně nad lidskými fyzickými možnostmi, mimo jiné i slušnou regenerací, a který je také nepředstavitelně dlouhověký, a to až na hranici nesmrtelnosti. Jsou také extrémně odolní vůči vlivu chaosu. Pokud je mi známo, tak žádný Custodian nikdy vlivu temných bohů nepodlehl. Sami však ve svých řadách žádné psykery nemají. Jedinci schopní ovládat warp jsou sice neuvěřitelně mocní, avšak riziko posednutí či spontánní exploze nejsou tak úplně něco, co by se císaři chtělo v řadách svých ochránců z pochopitelných důvodů riskovat. Namísto toho v dávných dobách Custodiané spolupracovali s jiným imperiálním řádem, a to řádem Anatema Saikana, tedy takzvanými sestrami ticha. Tyto bojovnice disponují unikátní mutací, takzvaným pariagenem, který jim umožňuje tlumit vliv warpu ve svém okolí a jsou tedy postrachem jak démonů, tak nepřátelských psykerů. V současné době dochází k renesanci této aliance. Bude však ještě nějakou dobu trvat, kdy a jestli vůbec dojde k návratu k původním pořádkům. Co se výzbroje týče, mají Adeptus Custodes k dispozici to nejlepší, co Impérium nabízí. Naprostá řemeslnická elita vyrábí pro každého nového bojovníka na míru špičkové zbraně, a to ať už se jedná o energetické meče, sekery, ikonická hybridní kopie či nespočet dalších. Zbroj je v případě Custodes taktéž ukutá přímo pro konkrétního bojovníka, přičemž k její výrobě je využíván vzácný materiál známý jako Auramid. Slavné rody řemeslníků, jako je například klan Halerimnir či klan Gestaxtis, patří mezi ty, díky kterým Custodes nemusí recyklovat staletí staré a stokrát opravované šunty, relikvie, a za to se také těší nemalému respektu a vlivu. Existují však i výjimky, například když nový kapitán generál, velitel Custodianů, dle tradice přebírá zbroj a zbraně svého předchůdce, nebo když je některý válečník vyzbrojen vzácným artefaktem, ke kterému se váže obzvláště bohatá historie. Každý válečník je také vybaven unikátní ceremoniální dýkou známou jako Misericordia, vyrobenou přímo pro jeho ruku. Navzdory tomu, že se jedná o skvělou zbraň, která díky své rafinované konstrukci nemá problém proniknout ocelí, jako by to bylo sádlo, její smysl je více symbolický. Misericordia představuje pakt mezi císařem a jeho služebníkem, ze kterého tak činí panovníkovu prodlouženou ruku a vykonavatele jeho vůle. Společně s císařovým zraněním se však z dýky stalo ještě něco víc, a sice nástroj pomsty. Přestože Adeptus Custodes v drtivé většině případů patří mezi tu racionálněji uvažující skupinu v Impériu lidstva, někteří z nich věří, že pokud jejich nože okusí krev dostatečného množství zrádců, tak nejenže bodnutí za bodnutím vykonávají na nepříteli svou pomstu, ale snad, že i kapku po kapce vracejí svému pánu jeho sílu. Ať je pravda jaká chce, prakticky žádný Custodian, který očekává střet se zrádnými plody Horovy rebelie, nenechává svůj žabikuch nečinně zabodnutý v prkínku. Však to znáte. Co kdyby náhodou?
Takto vyzbrojen, přetvořen, indoktrinován a osvícen, už jedinec ani v nejmenším nepřipomíná člověka, kterým byl. Teda to, že nepřipomíná batole či malé dítě, je snad očividné, asi se měl použít jiný výraz, tedy rozhodně nepřipomíná člověka, kterým by se jinak byl býval stal. Tak, asi lepší. Pokud měl nějaké jméno, zavrhne jej a místo toho si vybere nové, často inspirované teranskými legendami. Jednak tím dává najevo, že začíná jeho nový život, a druhák, což je spíše podružné, umožňuje teranským šlechticům chvástat se, že právě jejich potomek se stal císařovým vyvoleným, neboť něco takového prostě nelze spolehlivě vyvrátit. Ne, že by takové chlubení se mělo nějaký význam, válečník se stejně nikdy domů nevrátí. Jeho novým pomyslným domovem se stane věž hegemonie, velící centrum Adeptus Custodis na Svaté Terře, a jeho nový a pravděpodobně velmi dlouhý život bude naplněn službou císaři a vykonáváním jeho vůle. Jména obecně mají pro Custodiany zvláštní význam. Za slavné skutky mohou totiž získat další tituly a jména, což jednak způsobí extrémně dlouhý podpis, a druhak se jedná o pomyslný odznak cti a respektu. Je to tak trochu jako u ogru z Warhammeru Fantasy, abych tak řekl. V praxi to znamená, že Custodian Ignác Verti Verti Castro Tengešvároš se bude těšit o něco větší úctě než Horác McCosiáš. Samozřejmě jedná se jen o příklad, jména jsou pochopitelně mnohem honosnější a bývají sepsána na válečníkově zbroji. Po případě si je někteří nechávají mikroskopicky vyrývat přímo do kostí. Navzdory tomu si však jsou, až na pár výjimek, Adeptus Custodis rovni, neb Drakonická cesta, na jejímž konci se stal jedním císařových skutečných vyvolených, jim tento přístup víc než zasloužila. Ze začátku videa jsem naznačil, že Custodiani jsou nejlepšími válečníky, které má Imperium k dispozici. To není tak úplně pravda. Sami sebe totiž nepovažují za součást Imperia, nýbrž jenom a pouze za služebníky císaře. Přičemž do záležitostí širšího Imperia zasahují pouze, usoudili, že je to v zájmu jejich věci. Ačkoliv se může rozdíl mezi zájmem císaře a zájmem Impéria na první pohled zdát marginální, v žádném případě tomu tak není. A znamená to, že Adeptus Custodis operují mimo vliv kohokoliv, krom císaře samotného, a to včetně nejvyšších lordů Stery či lorda Gillimena. Ti mohou tak maximálně poprosit a doufat, že bude jejich žádost vyslyšena, byla-li náležitě odůvodněna. Vystává nám tedy otázka, co přesně Hergot teda vlastně Custodiané dělali posledních 10 000 let, pomineme-li relativně nedávné období, kdy se konečně začali aktivněji zapojovat do stále většího střetu po galaxii. No, odpověď je jednoduchá. Chránili císaře před ohrožením a bránili jeho palác. Rozhodně si však nepředstavujte, že stáli líně opření o cimbuří, kde se během dlouhých, nudou vyplněných dní sázeli o to, kdo se flusancem trefí doprostřed plešky dole procházejícího kněze Ministora. Zaprvé je nutno zdůraznit, že imperiální palác na Svaté Terře není zámeček Hluboká a není to ani Versailles. Je to gigantický komplex o velikosti kontinentu, plný katedrál, šlechtických sídel, archivů, úřadů a jiných vládních budov, pevností, spletitých uliček, dávno opuštěných katakomb, sálů a mnoha dalších kusů infrastruktury. A pochopitelně se zde nachází nespočet miliard obyvatel, jako v každém správném hajvu konec konců. No a vzhledem k tomu, že tohle je Svatá Terra, lze bez problému předpokládat, že zde bude populační nátřesk ještě o něco větší. Takže, ve zkratce řečeno, strážit takovou industriální obludnost není tak úplně prdel. Za druhé, imperiální palác není ani zdaleka bezpečný. Díky jeho velikosti a nezbytnému každodennímu pohybu miliard osob mimo i uvnitř něj, není dost dobře možné jej za běžných okolností hermeticky uzavřít, po případě každého příchozího důkladně prověřit. Navzdory snahám tedy do paláce občas proniknou všemožné živly, které nemají zrovna čisté úmysly. Sabotéři, zrádci, služebníci chaosu, nájemní vrazi či dokonce i členové kultu Gene Stealerů velmi touží zapustit zde kořeny a spustit, no, cokoliv, kvůli čemu sem dorazili. Custodiani tedy odhodlaně pročesávají palác, pátrají po jakémkoliv náznaku ohrožení a když na ní narazí, učiní s ním krátký proces, přičemž si velmi často musí vystačit bez asistence svých druhů, neb palác je velký, a než by kolega doklusal, mohla by kořist pláchnout či, nedej císaři, způsobit to, kvůli čemu sem dorazila.
Z toho také vyplývá jeden zajímavý poznatek, a sice ten, že kastoriáni, na rozdíl od jiných vojenských útvarů, nemají problém bojovat jak samostatně, tak ve skupině, přičemž tato skutečnost nemá nejmenší vliv na jejich efektivitu. Velmi výrazně se tak liší například od Astartes, kteří jsou mnohem efektivnější, když se hraně bojují bok po boku svých druhů či zástupců imperiální gardy. Kastoriáni zkrátka preferují lovit o samotě. Rozhodně to však neznamená, že by se styděli přivolat posily, pokud usoudí, že je hrozba příliš závažná, a ani to neznamená, že by se svých druhů nějak stranili. To vůbec ne, naopak. Se svými druhy navazují přátelské, ale i méně vřelé či důvěrné vztahy. Avšak nikdy nedojde k tomu, aby je případné antipatie ke svým druhům učinili méně svědomité v plnění úkolů. Ve volném čase spolu trénují, žertují a debatují o všem možném, truchlí za své padlé bratry, no zkrátka a dobře, stále jsou tvorové společenští a mají lidské emoce, to z nich jejich přeměna nevypudila. Ale služba má pochopitelně vždy absolutní prioritu. Družení se je, no, podružné. A rozhodně se tak nestane, že by byl kastorián paralyzován debkama vyvírajícíma z dlouhé samoty, nebo že není v kolektivu oblíbený. Populární kratochvílí, kterou si kastoriané krátí čas, jsou takzvané blood games, krvavé hry. V podstatě jde o jejich variantu hry na četníky a lupiče. Jeden kastorian na sebe vezme roli infiltrátora a pokouší se proniknout do imperiálního paláce, kde jakoby zavraždí císaře. No a ostatní se jej logicky pokouší zastavit. Samozřejmě dotyčný válečník dopředu neoznámí, že se na něco takového chystá, to by pak bylo houby překvapení. Smyslem tohoto cvičení je odhalit potenciální nedostatky v obraně paláce a světe div se, i po 10 000 letech se při vynaložení dostatečné námahy a značné kreativity nějaké sem tam najdou. Není doufám třeba dodávat, že jsou následně velice rychle odstraněny. Pomyslným rekordmanem v těchto hrách je současný kapitán generál Trachan nebo Trajan Valoris, který během první dekády své služby dokázal imperiální palác úspěšně infiltrovat hned 2x, což je rekord, který doposud nikdo nepřekonal. Tímto se pomalu ale jistě dostáváme k organizaci Adeptus Custodes. Podle té jsou válečníci rozděleni do několika, a opravdu se zdráhám použít označení kasty, ale aj čertovem, do několika kast podle toho, čemu nejlépe odpovídají jejich schopnosti. Jako první tu máme Hikanatoi, kde se nachází většina válečníků a strážců. Pokud je třeba nepřítele nenaklepat na úroveň řízku o tloušce značka školní jídelna, nýbrž jej namlít na libový tatarák, přicházejí na řadu Taranatoi. Elitní bojovníci v mocných zbrojích Terminator vzoru Alarus, o kterých je známo, že mimo jiných extrémně ničivých zbraní používají i adratické dezintegrační zbraně, mocné relikvie z temného věku technologie. Třetí skupina, takzvaní Eforoi, jsou mistři špionáže, kontrašpionáže a prostě jakýchkoliv pokoutných a tajných manévrů, a jejich pole působnosti není ani v nejmenším omezeno na imperiální palác či hvězdný systém Sol. Asi není divu, že jsou to právě tito kastodiáni, kdo se nejčastěji pouští do všemi oblíbené infiltrační hry. Dále zde máme Katafraktoi, kteří se zaměřují na obsluhování techniky, tedy různých letounů, tanků či oblíbených jetbikes, motorky připomínajících stíhaček. Kastodiáni známí jako Moritoi jsou pravděpodobně nejmenší z dosud zmíněných skupin a slouží jako připomínka pořekadla, že každý šermíř na hovno, když nepřátel nerovno. Moritoi jsou totiž nešťastníci, jejich zranění byla tak vážná, že museli být uzavřeni v mechanických schránkách dreadnoughtů. Přičemž pro tyto účely jsou často využívány dreadnoughty vzoru Venerable Contemptor, v skutku destruktivní mašinky. Na koho nesmím v žádném případě zapomenout, jsou takzvaní společníci, známí též jako Hetaeron Guard. Těch je vždy 300 a jejich úkol je snad ten nejdůležitější. Střeží totiž samotného císaře. Sám kapitán generál osobně vybírá ty nejlepší z nejlepších kandidátů, kteří krom opravdu krátkých přestávek drží hlídku kolem Zlatého trůnu, kde mlčky a nehnutě stojí, soutěží ve hře na čuměnou s čímkoliv, co se nachází v jejich zorném poli, a každou vteřinu jsou připraveni zabít cokoliv, co by bez povolení vstoupilo do svatyně.
tato služba si na nich bez pochyby vybírá svou daň, a to jednak proto, že non-stop připravenost po dlouhá léta je vyčerpávající i pro tak biologicky upravené jedince, jako jsou kastodiáni, a druhak proto, že okolí Zlatého trůnu není úplně přívětivé pro jakoukoliv formu života. Společníci jsou totiž po celou dobu své služby doslova bombardováni radiací a psychickými energiemi v takové míře, že běžný smrtelník by po příchodu do místnosti prakticky okamžitě udělal puf. Z toho důvodu jsou společníci čas od času střídáni, usoudí-li kapitán generál, že už toho v trůním stále načuměli dost. Pomyslným rekordmanem v nejdelší službě po boku pána lidstva je jistý Astoran Kalos, který po jeho boku strávil jedno století. Jakkoliv se to může zdát absurdní, Adeptus Custodes mají nárok na důchod. Může k tomu dojít různými způsoby. Custodian může přijít o končetinu, zjistí, že jeho reakce se zpomalují následkem pokročilého věku, či z nějakého jiného důvodu nemůže vykonávat své poslání na 100%. V takovém případě odevzdá své vybavení, natáhne župan a bačkory, či spíše černý plášť s kapucí, a zmizí v prázdnotě galaxie. Nyní se stal jedním z císařových očí. Sítě zvědů rozlezlé po mnoha světech impéria, jejímž úkolem je monitorovat dění v galaxii a případné hrozby hlásit svým bratrům na Terře. V mnoha případech také neoperují sami, nýbrž si pěstují rozsáhlou síť špiclů a spolupracovníků, což je velmi podobná praxe, ke které se uchylují inkvizitoři. Nuže, to by bylo alespoň základní rozdělení Adeptus Custodes, a nyní už k samotné organizaci. Vzhledem k tomu, kolikrát tento titul již ve videu zazněl, asi nikoho nepřekvapí, že hlavou Adeptus Custodes je kapitán generál. Přímo pod ním je kastodiánský tribunát čítající 10 veteránů, kteří slouží coby kapitánovi rádci. Aby se válečník mohl stát členem tribunátu, musí získat alespoň 10 men a alespoň 3x vést své bratry vítězně do bitvy. V tribunátu musí následně odsloužit alespoň 10 let a poté může být vystřídán, čímž je zajištěno, že bude mít kapitán generál vždy k dispozici rádce s čerstvými myšlenkami a odlišnými pohledy na věc. Třetí velící úrovní jsou tzv. Shield kapitáni, jejichž posláním je vést oddíly Custodes během misí. Existují 3 varianty těchto uskupení, přičemž první a zároveň nejmenší z nich je tak trochu výjimkou, neboť nemá jasně stanoveného velitele. Těmto uskupením se říká sodality. Většinou čítají pouze několik válečníků, které pojí společný zájem a cíl, přičemž všichni členové jsou si víceméně rovni. Nezřídka kdy se stává, že k sobě váží přátelské vztahy a z nich vyvírající přísahy. Rozhodně však nejde o podmínku a může se klidně stát, že je uskupení pouze způsobem dosažení cíle. Členové sodality spolu mohou bojovat bok po boku, jak dlouho chtějí. Pokud ovšem dostanou jiný rozkaz, případně mají-li jiné povinnosti, neprodleně se je vydávají splnit. Poněkud větším uskupením je pak Shield Company. Bývají vedené jedním kapitánem a mohou čítat několik desítek válečníků, nicméně jejich velikost i složení je značně proměnlivé. Pokud je zapotřebí větší síly, spojí se jednotlivé kompanie do útvaru známého jako Shield Host, který bývá ve většině případů veden radou jednotlivých kapitánů. I v tomto případě nemá jeho velikost ani podoba nějaké do kamene tesané regule a klidně může dojít k tomu, že je menší než let, která Shield Company. Zároveň však také může čítat několik stovek válečníků stejně jako vozidel, a to už je síla, která dokáže rozdupat na prach prakticky cokoliv. Něco, co mají Shield Host a Shield Company společného, je fakt, že řada z nich pro sebe získala značný díl obecného povědomí, a já myslím, že nikomu neublíží, když se na některé ty slavnější nyní společně podíváme. Zcela protekčně začnu u mých nejoblíbenců, kterými jsou tzv. Shadow Keepers. Hluboko pod imperiálním palácem se nachází rozlehlá síť kobek a cel, ve kterých je uzavřeno spoustu nebezpečného svinstva, kterému je nutno zabránit ve volném pohybu. Nacházejí se zde relikty z temného věku technologií, démonické entity a ještě spousta a spousta dalších věcí, mimo jiné i z věku sváru, o kterých se široká veřejnost impéria nikdy nesmí dozvědět. Jinak by ji okamžitě zachvátila ochromující panika a šílenství. Takže pokud by vás zajímalo, kde se ve Fortigej nachází Cthulhu, tak je to pravděpodobně zde, poté co jej císař pán vytáhl z vody a řádsky propleskl. No, to je jedno. Udržet tyto odpornosti a podivnosti tam, kde jsou, je právě úkolem Shadow Keepers, kteří pod vedením Logwardena patrolují těmito ponurými chodbami, kde se pocity tajemného, nepopsatelného děsu a dusivého napětí dají nekrájet, nýbrž sekat kosou. Žel, po otevření Cicatrix Maledictum k této povinnosti stráže přibyla ještě jiná, daleko vážnější.
Když se vesmír koupal v energii chaosu, všude vládl zmatek, bordel a Shadow Keepers byli nadměrně zaměstnáni, spousta nedobrovolných obyvatel využila vzniklou situaci k tomu, aby ze svých cel uprchli. Shadow Keepers tedy začali vyrážet na trestné výpravy po galaxii za účelem opět pochytat či násilně spacifikovat tyto hrůzy z dávných časů. Což sice není úkol jednoduchý, ale rozhodně je to cool poslání a jestli se někdy pustím do barvení Custodu, jsem si celkem 100% jistý, že to bude právě tato 40k varianta mužů v černém. Dále zde máme hochy z Aquilan Shield. To je poměrně pozoruhodná banda. Jednak mají dost volnou organizaci a druhak není jejich posláním ochrana císaře a jeho haciendy, nýbrž ochrana všemožných imperiálních obyvatel. Důvod tohoto jednání je prostý. Císař pracuje tajemnými způsoby, avšak nejčastěji prostřednictvím svých služebníků. Je úplně jedno, jestli jde o kapitána Astartes, vojenského komisaře či koželuha z dílny od naproti. Co však mají tito jedinci společné je to, že Doomscryers, speciální odoba Psycru se značným talentem pro odhadování věcí budoucích, usoudili, že dotyčný má sehrát stěžejní roli v odvrácení nějaké příšerné katastrofy, která by potenciálně mohla strhnout lavinu událostí, které by ohrozily palác a císaře. Něco takového kastodiáni pochopitelně nemohou riskovat a tak, za nedobrovolným vyvoleným, vyšlou stráže, které mu následně oznámí, že mu gratulují k zachránění a žádají, aby se tomu příliš nevzpouzel. Následně mu budou po boku tak dlouho, dokud nesplní své poslání, načež kastodiáni zmizí jako pára nad hrncem, bez jediného slova vysvětlení či rozloučení. Může tak dojít i k poměrně bizarním událostem, jako když měl být plukovník Nathasian z kejdijského 86. regimentu popraven za blíže nespecifikovaný přečin neposlušnosti. Dříve než však stačil být ortel vykonán, objevili se hoši z Aquilan Shield a v mžiku porubali plukovníkovi popravčí. Z kastodiany za zády byl nyní Nathasian schopen snáze uskutečňovat své smělé vojenské plány, což mu vysloužilo raketový vzestup, a to až na pozici vojevůdce, který velel křížové výpravě. V jejím čele pokosil nespočet orkských nájezdníků, přičemž jeho majstrštykem bylo rozdrcení vágu Daxkrák, krátce předtím, než orkové stihli vpadnout do systému Sol. V momentě, kdy bylo vítězství jisté, kastodiané zbalili fidlátka a ještě toho dne byl vojevůdce Nathasian komisariátem popraven. Navzdory k jejich nelibosti dělat přesčasy však nelze kastodianům z Aquilan Shield upřít, že svou práci ochránců odvádějí skvěle. Mají k tomu konec konců nejlepší předpoklady, neboť mnoho z nich už má za sebou náročnou službu po císařově boku v řadách jeho společníků. Ale pojďme dál. Co se týče válečníků z útvaru známého jako Dreadhost, není třeba nic složitě okecávat. Jedná se prostě o ultimátní zmizík prakticky na cokoliv. A to s velkou parádou a randálem. Kam ti to vykonavatelé císařova hněvu přilétnou na své trojici plavidel známé jako Moraides, tam zavládne naprostá anihilace čehokoliv, co narušilo klid a mír daného místa. Ačkoliv je velmi vzácné, aby na jednoho nepřítele přilítly všechny tři lodě. Z pravidla totiž stačí jedna, a to třeba jen na to, aby se na nepřítele obzvlášť škaredě zamračila. Nemá cenu chodit kolem horké kaše. Dreadhost jsou prostě jakostní, certifikované bestie a kam šlápnou, tam 300 let tráva neporoste. Na opačném konci pomyslného spektra proti ním stojí Solar Watch, jejímž úkolem je patrolovat mezi světy a obranými stanicemi systému Sol, kde pátrají po jakémkoliv náznaku neplechy. Pod jejich sféru zájmu spadají všechny planety poblíž Terry, avšak s výjimkou Marsu, neboť technokněží by nebyli úplně happy, kdyby jim po dílnách tajemných jak hrad v Karpatech šmejdili kastodiáni pátrající po Gene Stealerech. Členové hlídky tedy navštěvují rudou planetu jen velice zřídka a spoléhají na to, že si Adeptus Mechanicus svůj domov nejlépe ochrání sami. Přestože jejich poslání spočívá především v obraně, čas od času jich nějaká ta kompanie vyrazí do přilehlého okolí proplesknout nějakou tu hrozbu dřív, než pořádně nabere síly. Tyto útoky jsou bleskové jednak proto, že se jejich účastníci musí co nejdřív vrátit ke svým prioritním povinnostem a také proto, že má hlídka k dispozici nemalé množství mechanizované podpory. Zkrátka a dobře, na obzoru se objeví mrak prachu, ozve se brm brm, bum bum a nepřítel nestačí říct ani bl a bude bez bouráků. A pravděpodobně i beze všeho ostatního. No, prostě si občas hodí preventivně vytrhat plevel i v okolí záhonu, jen tak pro jistotu. Poslední, o kom se zmíním, jsou emisáři z Imperatus.
Dle názvu si asi řeknete, však jasný, to budou nějací kastoriánští ambasadoři, kteří tlumočí požadavky Zlaté legie okolnímu plebu. No, ano, akorát že s tím rozdílem, že netlumočí požadavky kastoriánů či kapitána generála, nýbrž přání samotného císaře. Vzhledem k tomu, že pán lidstva toho posledních 10 000 let zrovna moc nenakecal, není úplně jasné, jak to dělají. Čas od času zkrátka a dobře dojde k tomu, že některý z válečníků uslyší jeho hlas během svých meditací a následně se pokoušejí interpretovat, co se jim císař snažil říct. Na tomto místě by měl být okamžitě vztyčen varovný prst, neboť není možné přesně určit, koho, případně co vlastně slyšeli. Ale vezmeme-li do úvahy jejich značnou odolnost vůči chaosu, je celkem nepravděpodobné, že by signály, které chytali, byly nějak škodlivé. Nehledě na to, že se prakticky vždy jedná o pokyny, které Imperiu spíše prospívají. Tento jev Adeptus Custodes přijímají jako celkem normální, leč velmi vzácnou věc. Nikdy totiž nepovažovali císaře za boha a tudíž na tato sdělení nepohlížejí jako na zjevení, nýbrž pouze na projev císařovy potentní vůle. A co by vzorní služebníci, nemají nejmenší problémy okamžitě vykonat. Na základě jemi přetlumočených zpráv byla přesměrována celá tažení, odvoláni planetární guvernéři a v poslední době se také zasadili o to, aby projekt Primaris dostal zelenou. Samotným Adeptus Custodes se totiž velmi nelíbilo, co Gilliman plánuje, neboť měli obavu z toho, že by noví mariňáci mohli převléct kabát stejně jako jejich předchůdci. Což nebylo v dané situaci něco, co by si Imperium mohlo dovolit. Když však tucet emisáris zahlásilo, že má celá akce císařovo požehnání, nikdo už nic nenamítal. Velmi také pomohli s protlačením primarisáků do obzvláště nedůvěřivých kapitul, které by za normálních okolností mohly proti takovému jednání velice ostře protestovat. Emisáris Imperatus se však zasadili o to, aby nad císařovým darem nikdo dlouho neohrnoval nos. Samozřejmě pokud přes něj nechce dostat. Éra křížové výpravy Indomitus také pro Custodes zvěstovala významnou změnu. Po pádu Cadie, otevření varpové trhliny a invaze démonů na Terru vyšlo najevo, že staré pořádky jsou minulostí. Když byl napaden i trůní svět, bylo jasné, že nestačí zůstat v defenzivě. A tak, po 10 000 letech, vyrážejí císařovi spáry s bojovým řevem při jeho vůli na cestu s cílem přenést boj zpět k nepříteli, do kterého se touží už dlouhé věky zatnout. A stejný osud očekává každého, kdo jim skříží cestu, přičemž je úplně jedno, jestli půjde o Tyranida, Eldara či čerstvě probuzeného a stále ještě rozespalého Necrona. Staré legendy o císařových družnících jsou sice super, ale nadešel čas vytvořit legendy nové. A pokud jste alespoň trochu dávali pozor, musí vám být jasné, že půjde o legendy značně krvavé. Já každopádně doufám, že se vám video líbilo. Mnohokrát děkuji za zhlédnutí, stejně jako za vaši podporu. V popisku najdete odkazy na můj Facebook, Twitch a také na můj startovač, kde můžete kanál podpořit formou měsíčního patronátu. Zatím se mějte fajn a zdarec.